A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Eliška Křenková. Eliška Křenková je mladá, česká, talentovaná, nadějná herečka. Ano. A teďko dokonce kromě filmu hraje i v divadle vlastně, že jo? Ano. Teďko na těch jatkách dostala cenu Českýho lva za vedlejší roli. Za vedlejší roli. Máme tady z toho fotografie. Máme teda 4 hodiny čas, než to vyjede ta, ale... No, tak než to vyjede. No, počkejte, já to tady ještě propřepínám. Dobrý, no. Tak než vyjede, ano. Pozor, to je zajímavá roba. Ano. Takhle a proč? Proč to nebylo ještě jako níž? No, protože to už by mi byly vidět prsa. Už jo? Už, no, tak za chvilku. Já bych to mohl mít níž ještě. Jo, no. Já bych to mohl mít. Ale tak samozřejmě ta roba je důležitá, protože... Prosím vás, jenom tak mezi náma, věnovala jste tomu nějakou pozornost? Tý robě? No. Ano. No já myslím, jestli jste to konzultovala s návrhářkou. Jo, my jsme měli jako no. X zkoušek, no. To jsem chtěl vědět, jo. Mm. Tohle je zajímavé na tom ženském světě, že vlastně vy tomu dáte tuhle péči, ten chlap tam má takový jednoduchý svět. Mají to jednoduché. Vezme ty maturitní hadry a jde. Přesná. A ta žena vlastně už na těch šatech prožije něco slavnostního, co... Tady. Jo, tady je s naším milým kolegou, který ano, z toho dostal blesk, hysterický záchvat, že jsme ho tady poškozovali. Já jsem to viděla. Tak jsem jim nechal ukázat, že ten je v naprostý kondici, jako má. To by tady z blesku nikdo nesvedl, co on, ale oni dělali, že jsme ho ranili nebo co. No jo, tak to vlastně vy jste tam pozbírali těch cen hodně, protože ten šest. No. Ten film byl velmi úspěšný, nebo je úspěšný. No a druhá věc je, vy jste studovala ale alternativní divadlo, nebo něco takového, že jo? No tak proč se nevěnujete alternativnímu divadlu? No tak já nevím, no. Tak to prostě nějak jako nevychází. Ale jako já takhle, já se mu věnuju taky, protože jo, protože já jsem dělala i taneční konzervatoř, takže to tak jako vlastně to pohybové divadlo je v podstatě alternativní divadlo, takže občas, jako, když se jako něco, k tomu co byste minula. My tady máme ještě fotku. Ukažte nám další, to myslím bude z té Amerikány, nebo jak se jmenuje to představit? Amerikánka. Amerikánka. Mm-hmm. To je ono? Jo, to je ono. A to já jsem tady rovnou přinesla pro Ivanku, ne teda pro vás, protože my máme jenom holčičí merch. Takže pro Ivanku jsem takhle přinesla tričko, je hrozně příjemný. Jsme se tady malinko genderově vychýlili jako... No, tak je to tak. Tak... A hezký bude, jak jste řekla, já jsem vám přinesla rovnou. Ano. Mě zaujalo, že říkáte rovnou. Rovnou jsem řekla? No. Jo, tak to já jsem jste řekla, já jsem vám tady přinesla rovnou. Rovnou ne, že vám jako rovnou, když jsme teda jako přišla toho. Řeč prostě na Amerikánku, tak že vám rovnou tady jako... Řeknu, já nevím, potřebujete ještě něco, abych podnesl Ivance, když tak mělíte všechno? Ne, to je všechno. My se jako teda neznáme s Ivankou, ale říkáte... Vy se neznáte, ne, ale neznáme. Tak tohle jí posíláte. Jo. Aha. No tak výborně. No tak kdybyste potřeboval ještě něco, já jí to rád doručím, jo, dobře, protože tak... já se s ní vídám často. Jo. To jste jako trefila dobře. Já jsem velmi dobrý kontakt na Ivanku. No a tohle je z té Amerikánky teda. Ano. To je s vaší kolegyní a přítelkyní Terezou, že jo? Ano. A jak dlouho to hrajete? To není tak starý, že jo? No, loni v září jsme loni to začali hrát. A to byla první věc, co jste dělala takhle? Jako jak takhle? Jako takhle. Na jevišti? Jako takhle no. Ano. Nejvíc. Takhle přesně to byla první věc. No, no ne, ano. Tak já se ptám. Jinou podobnou jsem nedělala, no. No ne, já nejsem v tom tak vědomý, nebo že bych si to studoval, ono to zase taky není tak zábavný. Nebude vám vadit, když Ivančino triko si dá takhle. Ale jako nesmíte ho tady zapomenout. Ještě se podívám. Viděla jste někdy Ivanku? Z dálky. A v televizi. To jako je tričko... Je to jako malý? Nebo jako velký? No tak bude ho mít jako třeba pocud, jako takhle. Tak na doma.
Ivanka je vyšší dáma. Já vím, no tak proto je to L-ko, no. O, tohle je L-ko? No. No to je nějaký vietnamský L-ko, ne? Ne. Tady je LM, takže to bude mezi LM. No tak možná to mezi... Ale na tom, evropský to je to L, americký je M a Ivanka je americký L. No, ono to bylo ještě v pytlíčku a na tom pytlíčku je L-ko. Takže jsem tak jako předpokládala, že to bude teda L-ko, no. Jo, ale tak on je to, koukám, propagační tričko na tu inscenaci. Ano. No, čili to vy je náš merch, no. Vy si nemůže, váš merch, ano. Mm-hmm. A vy si nemůžete moc vybírat, máte tam tuhle velikost a o toho, že? No, přesně. No, ale vy máte, prosím vás, unikátní zážitek, jestli se nepletu, co jsem se dočet. Vy jste tady točila něco s Číňanama, že jo? Jo, to jsem točila, no. A to by mě zajímalo, bude perspektivně to vypadá, že oni tady budou točit hodně. Mm. Mm. Že tady budeme mít hedvábnou stezku, po který budou chodit jenom oni a Miloš Zeman. A my tady budeme... Na zdraví. Ne, ale myslím si, že to musí být úplně jiný, protože je to úplně jiná kultura, národ asijský. A tady jsem měl jako hosta, nebo dokonce víc sinologů, a ty mě vždycky vysvětlovali, že Čína je úplně jiná ve všem, tak si myslím, že i to filmování muselo být dost jiný, nebo nebylo? Jo, no, tak bylo. Jako, už jenom to, že vlastně ty dva hlavní herci, to bylo, jmenuje se to Great Detective, a v podstatě je to takový jako čínský Sherlock Holmes. Promiňte, první problém je pro mě je rozeznat. No, tak to pro mě taky. No, tak to je, ale oni to mají prej stejný jako s náma. Ano, no, no. Já vím, no to věřím, ale tak když s nima pak máte hrát a jsou tam třeba dva nebo tři muži, tak abyste nezačala mluvit na jinýho. Jako to by se stát mohlo, ale nestalo, ale ono by to možná bylo úplně jedno. Jo. No a tak oni stejně nerozumějí a oni nerozumějí ani anglicky, takže tak je to jako šumák vlastně, no. Ale je to takový zvláštní. No tak nerozumějí anglicky, tak když tady dají čínský film, tak mluví čínsky asi, ne? Oni mluví čínsky a vy mluvíte anglicky a pak vás předabujou do čínsky. Pak vás předabujou. No a teď třeba režisér, to byl režisér nebo režisérka, asi režisér, ne? Režisér. Oni mají překladatele, je tam asi třeba 5 překladatelů, no. No a jak na vás přišli tady? No přes casting, prostě jsem byla na castingu. Jste si jim zdála tak nejblíž, jako myslíte? Jako možná mám takový šipnější oči, nevím, jako... Ne, oni vám to vysvětlili nějak, nebo... Ne, oni potřebovali prostě nějakou jako... Já vím, no, to potřebovali, no, vybrali si vás. Vybrali si mě, asi jsem si jim líbila prostě, no. No tak možná máte v sobě nějaký takový... Jako oni mají rádi takový, no, oni mají rádi takový jako malý, takový trošku jako klučičí postavy a tohle to se jim jako líbí. A... Vy myslíte, že jste taková malá klučičí postava? No tak jako nemám úplně jako ženský proporce, takový jak klasický, to? Jako nemám... Prsa, vy ukazujete věstonickou Venuši? No tak jako jo, no. Tak jako prsa nemám, zadek nemám, tak jsem taková spíš... tomu se říká klučičí postava, taková rovnější. Tak to je otázka, že jo? Protože dneska některý kluci mají velmi pěkný prsa. Jo? Nevím. To se jako vyvíjí. A to už dneska není tak. A druhá věc je, všechno si můžete dneska udělat, to je jenom věc vaší volby, že jo? Já jsem s tím v pohodě, že jsem plochá. Naopak, to je výraz toho vašeho pevného osobitého postoje, protože dneska ty holky už od 15 na sobě pracujou. No. A dokonce, jak jsem já zachytil teď ty trendy, a když na sobě nepracujou ty holky, tak ty kluci si je nechají předělávat. Víte o tom? No tak nevím, ale jako no, asi to možná. Já už slyšel kluky zmínit, kolik do té holky vrazili peněz jako v rámci předělávek. Jakože oni chtěli jí změnit, takže jim řekli... Oni si ji nechali změnit. Jakože řekli, jdi šup a nech si dělat prsa. Ne, šel s ní a řekl, pane doktore, zadek chci takhle, prsa chci takhle, nos tenhle a tohle. A pak říká, kolik do ní vrazil prachu a děsí se, že ona od něj odejde. Jo, aha, a co ta holka? Když on si ji takzvaně vytuní, to dělali dřív s autama. To jste dělala s holkama, on přišel k takový úplně univerzální holce, tu si vytuní a ona pak odejde s někým jiným. No. Vytuněná, zainvestovaná. Mm-hmm. Ne, tak ale proto mě to přijde dneska o tomhle mluvit, jako to je věc volby, ale není to tak, že jsou nějaký předepsaný tvary, že jo. No to ne, no. Je to jedno, tak jako každý, jak se cítí, tak jestli ty holky se pak cítí dobře, no tak... Ne, ale mě tak zaujalo, že si vás vybrali, protože kolik tam hrálo takhle českých hereček?
No moc ne, jako myslím si, no vlastně jako jsem měla největší roli z Čechů. A co ty sociální sítě, to teďko lidi rádi dělají, takový ty reklamy a tak, děláte to? Nedělám. Tak dáváte tam taky něco, ne? Jo, dávám, ale já spíš se podíváme, co tam dáváte. Dobře, tak se podíváme. Co vás to tak rozesmálo? No ne, tak je to vtipný, nečekala jsem to, tak mě to rozesmálo. Už nám vyjede tady ta naše čipera, ale... Tak pojďte, tak co je tohle třeba? To vypadá, že máte prodejnu koberců. No, nemám. To je zlatý hřeb mýho Instagramu, no, to je pravda. Jo? Mm. A co to je? To jsem byla v zimě v Maroku s kamarádkou na dovolený. A to je prostě v obchodu, to nejsou vyloženě obchody, to jsou takový prostě, oni to tam vyrábějí. Ano, vlastně, ano. Po rodinách. Tak jsme takhle v jednom... Tak jste si to vdala na sebe. Výrobně. Tak jsem si to dala na... To mě tam, oni mi to tam... Takhle se vdávají ty marocký ženy. Aha. Tak mi to tam na mě nastrojili takhle, jako aby jsme viděli... Oni to nám to chtěli vnutit, teda, protože třeba to bílý, co mám na sobě, to má nějaký penízky prostě. Ano. A to je jako brutální, to stojí třeba 10 litrů. 10 litrů, který měně? Naší. Naší. No. Tak to, litr tak, je 1000 pořád. Jo, ano. Jo. No jenom, jestli se to nějak na to víte nezměnilo. Ty tekutiny jako se můžou změnit. Dobrý, tak se pojďme na další. A co je tohle, hele? Jo, tak to jsem byla na Maltě, na pobytu na angličtině a přijela tam za mnou Tereza Muříšková. Jste byla na angličtině? Ano. Na rekreaci a na angličtině. Jsou zajímavý kurzy, koukám. No. To prostě si zvolíte. Najednou jsem dostal chuť začít dělat anglinu, člověče. Nedivím se. Takhle, no a to je takový jezik. A kde to bylo? Na Maltě. Na Maltě, jo, to je takový někde u moře, jo. No. A to je, promiňte, to je hodina nebo to je chvilka volna? To je chvilka volna. To je chvilka volna. Aha, a tam jste byla jak dlouho? 14 dnů. 14 dnů takové jako... No tak prostě dovolená s anglinou. Dovolená určitě a jestli i anglina, tak no, dobrý. Tak proč si to neudělal hezký, že jo? Ne, to je krásný. No tak žít umíte dobře, bych řekl. Jo, jo, já si myslím, že jo. A takhle bych řekl, že máte velmi dobrý ty proporce. Jo, tak děkuju. Děkuju. To se tak umenčovala, ale... To... No tak oni tam ty prsa nejsou moc vidět, jo. Takže... Tak vy tam máte ruce schválně. No schválně, abych to právě... S tím máte nějaký trauma? Ne, nemám. Ne? Abych vám pomohl psychoterapeuticky. Jo. A jak? Na to je jednoduchý návod. No to musíte si od rána takovým polohlasem, kdykoliv na vás přijde ta slabost, tak si říct, mám velmi pěkný prsa. Dobře, tak já to zkusím. Ale když já to si teda... to pořád opakujete, tak za chvíli vás to už začne nudit, protože pochopíte, že to je pravda. Jo. Tak od zítřka. A druhá věc je, tak to trauma s prsou vzniká jenom srovnáváním, že jo? Jo, a já ho nemám, ale... Co? To trauma. Já ho jako fakt nemám. A vy někdy lžete trochu, ne? A nelžu. No, tak tady jste to zmínila, tady si je kryjete. Myslím, že tam nějaký jo, trauma... Jo, nějaký nepřiznaný. Takhle, tak nepřiznaný jako, no, možná. Nepřiznaný. A já bych mohl být vaším lékařem v tomhle ohledu. Že já bych vás toho zbavil. A vy ráda fotíte taky, jo? Ráda. Jo? Ráda, no. Ráda fotím. Jako co? No, většinou na cestách. A prostě to, co mě jako to, co mě baví, co vidím, a je to nějakým způsobem, má to v sobě nějaký vtip, nebo něco vás by... ne, tak ne, nic. A... jako, že byste si mě mohla vyblejsknout. Jo, takhle vlastně, jak vás teďka vidím, tak... No, to já na fotkách vypadám moc dobře. A musíte mít jako kvalitní zařízení, protože ten můj ksicht vyžaduje velkou hloubku ostrosti. Mm-hmm. Jste to měla ostrý odpředu až dozadu. A každou vrásenku jemně, takže to chce kvalitní optiku, která dobře kreslí dobrou hloubku ostrosti. Žádný automat, ne blesk, abych nebyl placatý. Abych vám mohl dát instruktáž, jak mě vyfotit. No tak potom to můžeme zkusit. Já vás potom... To můžeme zkusit. Zajedeme k tomu jezírku. Jo, tam. Já vás naučím suverénně se čubit a přitom si uděláte fotku, která má v sobě humor. Zkusíme to. Eliška Křenková.